takže já jsem velice ráda, že tady tohle děláte pro fanoušky, prostě pro nás fanoušky to hodně, hodně znamená Baník. Radek Klatel a René Bov, pro mě znamená jeho strašně moc, protože jsou to legendy Baníku a pro mě je to čest jako seznámit se jako tady s těma jako legendama. Bylo to super, jsou to moji nejoblíbenější fotbalisti. Vždy rád přijíždím do Ostravy a těším se do Ostravy, ať jsem buď jako trenér nebo jako hráč, tady býval na skvělou atmosféru na fanoušky. Takže na to se dá zapomenout. Takhle fanoušci, jak byli tady, takový srdeční, že prostě přijedou na ten fotbal kdekoliv na venku, takže takových je málo, velice. Poslední, co jsem odehrál vlastně s mistrovské sezóně a jo, říkám, to jsou nezapomnitelné věci. Zápasy, prostě tedy vlastně člověk, když se na to vzpomene, že vlastně v pondělí, od pondělka se hrálo v neděli a od pondělka už byla řada na lístky a v pondělí v 7 hodin byly lístky vyprodané, takže že v bazary ochozy byly vyprodané, takže říkám to jako tady ti fanoušci jsou fantastičtí a jsou i doteďka, protože jsou, myslím si, že úplně tady v republice určitě jsou nejvěrnější fanoušci, jo, takže já na to rád vzpomínám a budu na to vzpomínat až do smrti.